Dělej. Už můžou. To může někdo. Já to stopuju. Tak 11. 3, 2, 1, 13. teď, Petr. Je to zaplý. Pičo, to jsou velký, veď, to. To máš 2 vteřiny, ty tajku. Nepřepal to. Jo, to 5, 6. Ty králo. Počkej se nekonec, počkej se nekonec. 10 vteřin, tak. Už ztrácí tempo. Dobře. 20 vteřin, dobrý, já to mám. Nebo to ti. No, to je ono. Za půl minuty, dobrý. Minuty, dobře, Ten už si půlka. a nejbyl... To dáš. 45 sekund. To dáš, ty máš. Ty vole, to můžeš ještě 5 letku tady dělat, ty vole.